cirkusovú sezónu v meste pod Urpínom otvára Československý cirkus Metropol. Pod farebným šapito ožije počas vystúpenia jeho členov ozajstná cirkusová atmosféra plná zvieracích a artistických kúskov. Nechýba ani jedinečná zmiešaná drezúra šeliem a unikátne artistické vystúpenia svetového formátu. Cirkus Metropol pripravil pre slovenské turné úplne nový program 2013. Máme perfektní drezúru šelem, kde vlastne tá drezúra sa skládá z lva, máme dva tygry, máme tygra sumatranského, tygra usurijského, máme americké pumy, jaguára škvrnitého, takže je to 6 zvířátek, přímo kde vystupují v manéži, v tom kytru, takže všech těch 6 zvířátek, ta smíšená drezura, což je velmi náročný naučit a vůbec tu skupinu těch šelem dát dohromady. Potom máme perfektní artisti, kteří vystupovali řadu let prostě ve Spojených státech, ve Francii, v Anglii, v Itálii hlavně a všade možně po různých státech. To jsou perfektní artisti, kteří vyhráli cenu ve Francii Zlatého klauna, takže jako ty byli na více festivalů. Máme dva klauni, opravdu perfektní klauni, který pobaví děti i dospělí. Pak máme zvířátka, máme somáriky, máme lamy, máme poníky, máme veselou drezurku psíků, máme artistiku, manželka teda chodí po laně, samozřejmě točí ty kruhy, ten hula hop, takový jakoby žonglér s kruhami a říkám, když se teda takhle dá všechno dokupit ten program, tak je to pěkný dvouhodinový program. Rodina Šimekovcov, která založila a vlastní cirkus Metropol, má československé korene. Principál cirkusu hrá pre banskobystrické publikum velmi rád, je totiž tunajším rodákom. To je moje rodné město. V 85. roku tady rodiče stáli na Radvaňském jarmarku s cirkuskem, to už je 27 let, pomalu 28 roku. Bylo to teda 20. septembra a narodil jsem se tady svým rodičům, tady v nemocnici, v porodnici, takže je to moje rodné město a maminku mám shodou okolností z Galanty, takže já jsem poloviční Slovák, poloviční Čech a rodák z Banské Bystrice. Cirkus Metropol pre svojich návštevníkov ponúka príjemné prostredie vyhrievaného šapito, takže vašim ratolestiam nebude zima ani v chladných jarných dňoch. Šapito s kapacitou 600 osôb vidí vedenie cirkusu a tiež umelci, ktorí tu vystupujú, najradšej plné. Návštevníci budú spokojení, že proste skrátka im bude i teplo u nás v cirkuse. Zatím sa ešte nestalo, že když proste skrátka sú takovýhle ešte zimy a někdy prostě to počasí je takový ještě špatný, takže jako máme ten stan dobře vybavený. Najmenší návštěvníci si isto vychutnají aj návštěvu cirkusového zoo, které je prístupné po celý deň. Atmosféru plnou zábavy a napätia, kterou prináša cirkus Metropol, si můžete vychutnať v Banskej Bystrici do neděle 14. apríla. Následně sa cirkus presunie do Zvolena, kde bude tešiť divákov od stredy 17. do neděle 21. apríla.